Dobrý den, vítám vás po dlouhé době u Afternoon Show a povíme si něco o nejnovější tvorbě a současné nabídce Ravena Argonyho. Dobrý den. Tak Ravene, ty jste dělal hodně změn ve svojí nabídce, tak co tam zůstalo a co naopak přibylo? Tak velmi jsme omezili osobní výklady karet, ale zůstala tam nabídka na výklad karet po internetu. Je to naprosto jednoduché, pošlete nám otázku mailovou poštou, my odpovíme jak z hlediska karet, tak z hlediska astrologických konstelací. A ještě vám tady Monika řekne, jak dlouho to trvá obyčejně. Tak, obyčejně to trvá do 24 hodin a budete mít odpověď přesně napsanou. No, tak to je takové stěžejní, že je výklad karet po mailu. A co dále tam jsou? Digiamulety samozřejmě zůstaly, protože je to taky na stránkách digi.amulet.cz, ale některé ubyly, že jo? Některé si stáhnul a nechal jenom pro nás, že jo? Přesně tak, digiamuletů ubylo, ale neustále zůstávají digiamulet základní, digiamulet na partnerství, digiamulet na zdraví, takže si myslím, že takové to základní, takový ten základní okruh těch digiamuletů jako zůstává. Tak samozřejmě jako jsme už stáhli z nabídky digiamulet na rok 2012, nicméně všichni, kdo tento amulet mají, se mohou těšit na to, že bude prodloužená jeho doba, takže jako ho budou moct mít jako i na rok 2013 a 2014. Tak a teď velmi zvláštní věc jedna, je tam taková jako přímo speciální a to jsou kurzy. Tak Moni může říct, jaké máme kurzy v současné době v nabídce? Tak, v současné době je nejdůležitější kurz výkladu tarotových karet. Vřele doporučuji, je to úplně skvělý kurz a dokonce tam není to jenom o výkladu karet, jako věštění o budoucnosti, ale jsou tam také cviky podle tarotových karet, meditace a dokonce tarotová magie. To jsem prozradila, doufám, že ne moc, ale ono to je asi podrobněji napsané na těch stránkách digiamulet.cz. A pak je také důležitý kurz meditace a tantry. To je taky velmi zajímavý kurz, ten samozřejmě také doporučuju. Také se tam mluví trošku o tarotech, spíš z hlediska meditace. No a tantra, ta je hodně zajímavá, to je Ravenovo oblíbené téma. Ano, jako co se týče speciálně tantry, tak samozřejmě spadá do našeho kurzu meditací. A ten kurz meditací je vlastně i kurz jako správného cvičení, protože já neustále tady opakuju do kolečka, že člověk se musí naučit správně cvičit, protože jak známo, jakýkoliv pohyb je nezdravý pro klouby, ale zase zdravý pro tělo. Takže jako tady se dost těžko dá najít nějaký střed nebo nějaká harmonie mezi tímhletím, ale my jsme to již dávno našli a praktikujeme to již mnoho a mnoho let, takže pokud se chce někdo naučit správně cvičit, prostě tak tu možnost má speciálně v mém kurzu meditací a tantry. Tak a zde tato zvláštní výzdoba je taková jako naprosto specifická, poněvadž jako když se nám to podaří, tak jako chceme otevřít a rozšířit náš takovou tu odpovědní rubriku jako sex versus vztahy. No a kdyby se to podařilo, tak bychom mohli i některé odpovědi pro vás mít. Jak? Zadarmo. Takže to je otázka takové blízké budoucnosti. Uvidíme, jestli se nám to všechno podaří. Takže předávám opět slovo Monice. Ano, takže už teď můžete psát svoje dotazy a ty by mohly být zadarmo, pokud budou uveřejněné v rubrice Sex versus vztahy na našich stránkách, tak určitě posílejte tady na e-mailové adresy Ravena Argonyho, které najdete na stránkách digi.amulet.cz a my váš
problém, měl by být teda partnerský, ale může to být i jakýkoliv jiný vztah, protože třeba pracovní vztahy nebo třeba ve škole, ve třídě vztahy jsou kolikrát také hodně komplikované. Rodinné vztahy, prostě jakékoliv vztahy, možná i vztahy k penězům, jak si vyřešit správně vztah, abychom byli velmi bohatí, aby k nám peníze chodily. No tak s tady těmi problémy se obracejte na Ravena, na stránky digi.amulet.cz. A to je tedy asi všechno z tvé nabídky aktuální. Tak se tedy rozloučíme a navštivte naše stránky, budeme se těšit a určitě to stojí za to.